Ahoj, jsme HR team a budeme první, s kým se ve firmě setkáte. Zpracujeme váš životopis, vybereme si vás a provedeme výrobu. Ahoj, jmenuji se Martin a pracuji na slévárně. Pracuji zde 2 roky a už jsem byl povýšen na směnového technologa. Prý jsem šikovný. Jmenujem se Miroslav Vanásik, jsem z Obrobnej a brusím kola. Dojezdám denně 60 km z Polsku do pracu už přes 2 roky. Nevadí mi to, mám to tady rád a svého mistra tato. Ahoj, jmenuji se Radim, v Cromodoře pracuji 3. rokem na doporučení svého otce. Pracuji na pozici seriezovač CNC. Je tady super kolektiv, přijďte pracovat k nám. Ahoj, já jsem Mirka. Ve firmě jsem začínal jako operátor výroby, nyní vedu tým 120 lidí, se kterým se snažíme, aby finální výrobek opustil firmu v co nejlepší možné kvalitě. A k tomu potřebujeme i tebe. Přijď pracovat k nám.